Fordka? Ty jsi... 3, 2, 1, break it down! Ještě předtím, než začne video, tak by ses měl dole podívat, jestli máš odběr a zvoneček, protože co tady na to tak koukám, tak 42% lidí v tuhle chvíli sleduje můj kanál bez toho, aniž by měli odběr, takže pacni odběr a děkuji ti. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videjka. Dneska jsme na Mindru po delší době a dneska to bude spíš takovej talk, než to, že bychom tady něco vytvářeli nebo vyráběli, ale já jsem určitě připraven tady i něco vymyslet, ale a dost. Nekecej mi do toho. Dneska to bude spíš dotaz na vás jako diváky, protože my už jsme tady na Mindru dospěli prakticky k tomu, že už nevíme, co tady stavět, nevíme, co tady dělat, nevíme, co s tím. Takže tohle nechám spíš na vás dolů, tady do komentářů. Vy napište něco, co bychom tady mohli postavit, jaký video by se vám líbilo, jaký video byste chtěli tady odsud z Mindru. Co byste tady chtěli postavit, nebo jestli byste chtěli, aby jsme začali úplně od znova, stejně tak jako Big je vlastně, Big je měl skvělý nápad, začít od znova a tím vlastně prodloužit sérii Mindru. S tím, že tohle já nechám na vás, rozhodnete dole v komentářích, jestli chcete, aby jsme právě pokračovali dál v tomhle, co tady všechno máme, a nebo jestli chcete, aby jsme začali úplně od znova. Já to tady mám nějak rozestavený, já to tady mám nějak ještě domyšlený, ale už nebyla nějak energie, už nebyl nějak elán na to jít na Miner, ale v tuhle chvíli já se chci vrátit zpátky a chci to tady znovu rozjet, protože my tady máme spousty projektů a buď můžeme pokračovat v tom, co tady všechno máme, anebo právě můžeme začít od znovu. Já už tady mám vymyšlených pár věcí, které bych tady dělal samozřejmě, kdyby jsme tady zůstali a pokračovali v tomhle, takže tohle bude převážně na vás. Vy rozhodnete, jestli chcete pokračovat v tomhle a chcete vidět, jak se ten progres bude dál posouvat, jinak jak vidíte, už mám Optifine, tudíž to vypadá hned líp, ale tady mám naplánovaný to náměstíčko, že postavíme, samozřejmě kdo to neviděl, tak si to můžeme teďkon celý ten hrad, co jsme tady postavili za tu dobu, co jsme byli na Mindru, tak si to tady můžeme společně projít, můžeme se podívat, co tady všechno je a projdeme to asi úplně, ale úplně od začátku. Takže tamhle máme rybárnu, to asi všichni znají, já tam jenom tak jako zaletím, aby jsme se podívali, na tom není nic extra. Mám tady udělaný takový jakoby stánek, kam jsem dával vlastně ryby, který jsem nachytal. Tady je ta rybárna, kde vlastně by měl bydlet rybář, který vlastně neexistuje, ale měl by tady bydlet. Tak, tamhle máme loď, která tady je jenom tak, že je tady loď, aby jsme měli loď. Tady mám díru v podlaze, koukám. A dole bude někde zombík, ale to nám nevadí. Potom tady samozřejmě máme molo, což je samozřejmě úplně jasný, že tady musí být molo. Samozřejmě erb, který tady stojí. Máme tady tu dlouhatánskou hradbu, kterou jsme dělali opravdu dlouho. A potom tady máme sochy mých kamarádů, což je Marvex, Mori, Davik, kteří jsou tady na Mindru. Rád bych samozřejmě ještě postavil svoji sochu, která by stála přibližně někde tady, aby vlastně všechny vítala a ukázala jim, hele, vítejte u Cukyho, tady je to Cukyho království. To bych tady rád samozřejmě postavil. Pak tady máme ještě maják, máme tady majáček samozřejmě, který jsme stavili, to jsme snad stavili na streamu, ale určitě lidi, choďte na mý streamy, protože na mých streamech se toho dozvíte opravdu spoustu. Takže určitě choďte tam většinu informací, většinu věcí, většinu všeho říkáme samozřejmě na streamech, bavím se s těma lidma na streamech a teďkon se změní hodně věcí a právě o tom jsem se bavil na streamech, takže kdo by chtěl vědět nejbližší informace, nejnovější informace, choďte na mý streamy, tam se dozvíte úplně, ale úplně všechno. Tak a teď odsaď z toho majáku vlastně tamhle vidíme i ten bazén, který jsme stavili s Morim, což bylo fakt dobrý, jo, a tamhle to jste určitě neviděli, to je hřbitov, který je ještě takovej nedodělaný, ten jsem stavěl na streamu, když jsem nevěděl co, tak jsme se vrhli na hřbitov. Tady by bylo nějaký náměstí, to náměstí už mám taky v hlavě, jak bych ho postavil, mám i připravený, co tam bude. Tady máme teda vlastně popraviště, to je naprosto jasný. Tady máme hřbitov. Ten hřbitov je prosím vás rozdělený, abyste si neříkali, proč jsou tady takhle hloupý kříže a proč jsou tady takovýhle kříže. Tak na streamu jsme se vlastně bavili s lidma, že tohle jsou hroby vlastně chudé čtvrti. To je vlastně těch chudáků, kteří pracovali na poli a museli prostě dřít,
A tady už je taková ta vyšší vrstva, rozumíte, který si zaplatili prostě velký hrob jako prase a budou tady žít. Ještě to taky není dodělaný, je to všechno rozestavěný, ale určitě je to na vás, jestli budete chtít dál pokračovat v tomhle, nebo jestli chcete začít od znovu, určitě není problém, budu dělat samozřejmě. A nebo to můžeme udělat tak, že to rozdělíme, že uděláme nový začátek, ale stále budeme pokračovat tady. Je to na vás, všechno pište do komentářů. Tady bychom postavili samozřejmě nějakou márnici, kde by vlastně byl baráček a v tom by se dalo jít dolů, což by tam vznikly nějaký katakomby, které bychom možná mohli propojit ještě s hradem. Je tady toho spousta, co se toho dá udělat. Ale já už právě nemám nápady a nevím, co bych přesně měl stavět, co by se vám mohlo líbit a co by se vám nemuselo líbit. Takže právě proto vlastně apeluji na vás, nebo ptám se spíš vás, diváci, protože vy jste ti, kteří to sledujou, vy jste ti, kteří to hodnotí. Já jsem tady jenom ten, co vám se snaží podávat tu zábavu a ten content, takže určitě mi můžete s tímhle hodně pomoct. Tamhle je vlastně ta čarodějná chajda, kterou jsme tady stavili, to už je taky hrozně dlouho, to jsme stavili hned na začátku, vlastně co jsme tady prakticky byli. Tady máme takový cesty, no a teďkon se půjdeme podívat do hradu, který se moc neposunul, ale myslím si, že i tak jsme udělali dost velký progres, a to převážně tady, kde to vlastně vypadalo úplně jinak. Ale progres krásný, dole samozřejmě máme villagery, který už křičej, který už nadávají. No a my jdeme do druhé místnosti, tady by se toho dalo udělat spoustu, ale já už nevím co, tady mám akvárko, tady je prostě hrozně velká místnost, kde máme vodní lustr, to je vzpomínka na Davíka Moriho a Míšu vlastně ještě, takže tady máme lustr, tady je trůn, který jsem si tady postavil, no a tady vzadu máme takový schovaný automatický farmy, který já už jsem dlouho nepoužil, tady to vidíte. To jsou takový ty základní farmy, které já jsem prostě stavil v základním Minecraftu, když vymysleli redstone prostě, tak tady to byl takový základní farma. A já jsem si tady tím na to hrozně vzpomněl. Jinak tady máme, že jo, klasika sugarcane. A dole, samozřejmě nesmíme zapomenout na farmu na ovce, která tady stále je. A tady vidíte, že my už máme plný čestky skoro. Jo, my už máme skoro plný čestky. A to znamená, že já to tady trošku jako ulevím, aby to sem mohlo padat a nastrkám to sem. Ale samozřejmě pokud byste měli nějaké vylepšení, něco, teďkon je to přímo na vás, abyste určili, ale já tady mám pro dnešek připravenýho taky něco, co bychom měli udělat, protože já jsem o tom mluvil, že to začneme dělat a právě proto jsem začínal na předku vlastně hradu a teďkon jdeme dozadu. Tady toho našeho hradu, tady vlastně všichni víme, že ten trůn tady je, potom když se podíváme tady, tak tady máme ten superový tobogán, který nejrychlejší tobogán na mineru, a víte proč, no protože nikdo jiný tobogán ještě nemá. Tady samozřejmě máme naši vyhlídku, a když se podíváme, já tady jenom vylítnu a zase zalítnu, protože tady u té vyhlídky jsem udělal zase náš erb, jak vidíte, takže tady máme zase erb, když se na to podíváme. A tady jsou prostě po celém obvodu ty hradby, které jsme stavili a ty dali fakt zabrat. Tady z té strany vlastně už máme takovou odpočívací místnost, máme tady tu naší malinkou hospůdku, což mi připomnělo, vidíte, chybí nám hospůdka, máte nějaký nápad, chcete, aby jsme postavili hospůdku, nechcete, chcete, abych začal znova, všechno je na vás, jak říkám. Tady máme samozřejmě zvířátka, my máme hodně koní, já už jsem sehnal, že jo, i vlastně skeleton koně, což je super, máme tady... Dobře, krávu u slepic, prasátka, no a tady, co tady sakra bylo? Ovce, někdo mi tady zabil ovce, dobře, takže ovce už nemáme. A tady odsud vlastně, když se přesuneme dál, co jsme tady všechno postavili, tak tady máme velký mlýn, tady máme větrný mlýn, tady vlevo máme vodní mlýn, který taky je, já si myslím, že to super věk sobě ladí, je to všechno dobře udělaný. Pak tady máme, že jo, ten vodní mlýn, vodní kolo a máme tady i včelín, který v tuhle chvíli nemá interiér. Jo, je takovej základ prostě, ale nemá interiér. A co se hodí samozřejmě ke včelínu jiného než buď louka, anebo nějaký sad. Takže tady v tuhle chvíli jsem se rozhodl, já jdu teda se vyspat ještě. Jo, já mám tu postel tady, super, super, super. Zajdu si rovnou do postele. Tady vlastně máme teda ten včelín. A jak my to můžeme udělat, je, že uděláme cestu za tím čelínem, která povede vlastně tudy. A tady by to vedlo do toho sadu, což si myslím, že bude asi nejlepší. Takže já vemu lopatu. Dobře, nevemu lopatu. Tak, tady. Takže už mám i lopatu.
Jinak těch věcí, co máme lidi, to je prostě hrozná kupa, jo. My máme hrozně moc všech věcí. A určitě je můžeme nějak rozdat nebo něco s nima udělat, ale já si myslím, že všichni už mají všechno tady na mineru. Takže vlastně už je to převážně o stavění. Takže, jak jsem říkal, je to na vás, všechno můžete napsat v komentářích, choďte na můj stream, tam si můžete se mnou i popovídat živě, kde vlastně odpovídám live. Takže určitě tam dojdete. Já to tady jdu nějak vymyslet, jak by tady mohla vypadat ta cesta, ale tu cestu by jsem mohl udělat samozřejmě mezi těma lampama. Takhle. Tak a tady by mohla vyjíst takhle ta cestička. Tak, tamhle budeme zahybat zatím, protože půjdeme dolů směrem do toho sadu. Tak, tady pomalu. Tak a tady třeba uděláme pak nějaký schody. Nebo něco, ale tady by byl takhle by tady byla cesta. Nebo byla, ona tady už je skoro. Tak tady když tak ale udělám schody nějaký. Nebo to nějak vyladím. Tak a tady uděláme sad stromů, tamhle uděláme nějakou louku. Tamhle jak je ta voda, tak uděláme takhle louku na té půlce. A vážně sem zrovna jde raid? Dobře, jak chcete? No a začala tady bitka, raid, který tady bojuje. S Cukim, který je nekompromisní. Dobrý, ale nebyl tady týpek s vlajkou, takže v pohodě, nemáme špatnou karmu, všechno je OK. Tak, ale já tady chci udělat sad, který bude mít smysl, který bude nějak vypadat, takže tady ještě udělám tu cestu. Uvidíme, nakolik to rozdělíme, ale tady by takhle začínal ten sad. Tak, já mám nějaký saplingy, já mám nějaký oak saplingy, uvidíme, ještě bychom to mohli rozdělit, ale samozřejmě sady bývají většinou jablečný, ovocný stromy jsou tam, takže břízu třeba vůbec nemá smysl tam dávat. Takže si tady dáme převážně ty oak saplingy. Dal bych to třeba takhle. A bude to vždycky 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Matematika. 1, 2, 3, 4, 5. Tak, takhle by tady byly ty stromy vždycky ob jednu. Což znamená, že to bude zase tady. Že to bude zase tady. Že to bude zase tady. Ale mě zajímá, co se pak stane, až tady ty stromy vyrostou. Jo, protože může to udělat pěkný bordel. Já jsem to postavil blbě. Může to udělat totiž pěkný bordel a to v tom, že my na té cestě nebudeme moc procházet. Takže já to teď zatím jenom takhle zasadím. Potom přinesu bone mealy, uvidíme jak to bude vypadat. A při nejhorším to když tak pak přesuneme. Ale, to znamená, že když je tohle dvě od cesty, tak já bych to měl udělat tady, že jo, tu cestu. Nebo teda jedno od cesty, jo. Přesně tady. Takže tady takhle bude další cesta. Já doufám, že jsem všude trefil ty stromy správně, protože mně se zdálo, že mi to nevychází, ale takhle to vypadá dobře. Tak a tady bude zase další strom, 1, 2, 1, 2, šup. A takhle tady uděláme ten sad, takže si myslím, že to takhle bude vypadat super. A bude to tady takhle hezky rozdělený, budeme tady mít sad stromů. Tam bude právě pole ještě hned vedle toho, nebo pole taková louka a budeme tam mít rostliny a to zase bude hlavně právě tady pro naše včelky, protože to je důležitý. A kdybyste se ptali, proč Cuky stavíš sad? Protože tady máme včelky samozřejmě, to dělají včelky, že jo? Já si myslím, že většina z vás to ví. Samozřejmě, kdo by nevěděl, tak roznášejí pil, čímž vlastně nám tady ty stromy budou kvést líp a líp. Je to tak? A budou nejlepší a budou mít hlavně ty nejsladší jablka na celém mineru, protože u toho jsou hned včely, takže to je úplně jasný, že ty jablka budou nejsladší. Já doufám jenom, že sem nepřilítnou ty včely a nezačnou to žrát. To určitě by neudělali, ale my se tady o ty jablíčka postaráme a právě proto budou mít hned vedle louku, aby mohli právě opilovat všechny rostlinky a všechny kytičky a nám to tady krásně kvetlo a mohlo to být nádherný. Tak já tady udělám ten sad a já si myslím, že i ten sad jako takovej bude vypadat suprově. Tam samozřejmě horší to bude potom s tou cestou, já nevím jak to právě bude vypadat. Tady se můžeme podívat na první strom a už vidíme, že nám to tady vadí. Jo, což znamená, že my takhle jediný co, tak si vždycky tu cestu takhle prorazíme. Bude to vypadat možná trošku funny.
ale přeci jenom je to sad a já si myslím, že sad by měl vypadat takhle, takhle hezky srovnaně a jenom tu cestu si vždycky tam tak trošku poupravíme. Samozřejmě, že lepší by asi bylo trošku tu cestu posunout, aby nám to tam nevadilo, ale já si myslím, že tak nebo tak, to bude prostě pěkný. Že to bude vypadat hezky, bude to krásně srovnaný, všechno tady, jak vidíte, máme v řadách, takže to bude super, i když každý strom vždycky vyroste jinak, tak i tak nebo tak, to prostě bude superový. Tak, já tady ještě dodělám zbytek a hned samozřejmě mě máte zpátky. Tak, dámy a pánové, já už finishuju, tady dělám poslední část. Budu se kouknout, jestli mám nějaký rostliny, že bych je tam rovnou dal, ale proč bych to dělal? Protože já si zajdu pro bone meal a tady uděláme tu louku, která by byla jenom skytek, samozřejmě trávu tady nechceme, tady nepotřebujeme, to tady není pěkná, my tady budeme mít krásně posekáno, ale tady máme sad, tady máme krásný sad, tamhle už nám vyrostly nějaký stromky. Tamhle vyrost další, vidíte nějaký vysoký. A to si myslím, že ten sad tady bude k tomu úplně sedět. Ta cesta by mohla, možná i stačila, takhle uvidíme, jestli ještě nějak upravíme. Tady máme spoustu kytek, takže já když si nějaký zničím, tak by to mohlo i krásně vyjít. Protože já si myslím, že tam mi to bude dávat jenom samozřejmě určitý. Tak, já jdu teda pro nějaký bone meal a uděláme si tam tu krásnou barevnou louku. Tak a víte, co je nejhorší, že já to budu sekat stejně všechno. Já to všechno posekám a pak tady ty kytky zasadím. Ale tady to je prostě biom, který dává jenom červený a žlutý kytky, což my nechceme samozřejmě. Takže proč bychom to dělali tady? Když to můžeme udělat i jinde. Já se ještě vlastně můžu jít podívat, jestli nějaký kytky nemáme. Protože tady vidíte, že nám to právě dává jenom žlutý a červený kytky. Ale já mám hned za barákem prakticky biom, který dává úplně všechny barvy kytek, což je prostě skvělý. A my toho určitě využijeme, protože tady vidíte, že z toho máme prd. Farmu klasickou nebo automatickou na to samozřejmě jsem nedělal. Ale my se půjdeme podívat. Já vám ukážu, jak jsem to tady dělal, jo. Já jsem si tady vždycky stoupnul. Jo, takhle jsem si stoupnul. Teď to zničím teď. Udělal jsem tohle, posekal. Jo, a takhle já jsem si tady farmil předtím už nějakou dobu kytky. A díky tomu jsem vlastně získal takových barev a takových kytek, že jsem si to vždycky jenom takhle prostě nadhodil. Čup, posekal. Jo, a furt dokola. A takhle jsem to dělal furt dokola, dokud jsem prostě neměl kytek dostatek, místo toho, abych si udělal nějakou automatickou farmu, který samozřejmě vím, že fungujou, vím, že jdou udělat, vím, že to není nic těžkýho, ale prostě já jsem byl lenivej, tak jsem si potom musel tady takhle zaavkovat a užít si to právě na tenhle styl, což samozřejmě není vůbec špatný a když jsem byl třeba na streamu nebo tak o zábavu bylo postaráno, já jsem prostě jenom sekal trávu a povídal si s chatem, což je právě na tom Twitchi super, že tam si vlastně živě můžete povídat s těma lidma, takže určitě ještě jednou říkám, choďte na můj Twitch, tam se toho dozvíte spoustu a samozřejmě můžeme si i popovídat. Tak, tady vidím, už toho mám celkem dost, ještě to udělám jednou. Tak, máme teda nějaký kytky, potom určitě někam zalítnu pro další kytky, koukám, že už nemám místo, takže vyhodím tohle sněhlý maso, vyhodím tady ty vajíčka, vyhodím tady ty semínka, protože semínka nepotřebuju a já je stejně tady zase vezmu, mně je to úplně jasný, protože vím, jak to tady chodí. Tak, máme dost kytiček, samozřejmě kytičky tam ještě dodám jich tam víc, bude jich tam víc a bude to lepší, takže určitě se toho vůbec nebojte, nemějte z toho strach, že by to tam zůstalo takhle, ale já jsem vám samozřejmě na začátku tohohle videa dával takovou otázku do komentářů, abyste odpověděli, takže všechno zůstane na vás. Já jsem tady ještě pokračoval, já tady i budu dál pokračovat na mineru. Je akorát o to, co byste chtěli vy. Nejde o to, co chci já v tuhle chvíli, ale co chcete vy. Takže jsem to nechal čistě na vás. Je to čistě na vás, jak se rozhodnete, co budete chtít. A uvidíme, jak to v komentářích dopadne. S tím, že já možná dám ještě na YouTube nějakou anketu, kde byste samozřejmě mohli doplňovat nějaký informace. Ale my tady jdeme zasadit teď kytičky, to bude hodně rychlý, protože jich za stolik není, ale tady právě bude takový
no, ne pole, bude tady louka. A bude tady spousta, jak vidíte, kytiček. Máte rádi kytky? Hej lidi, já vím, že je teďkon zima, prakticky je zima, ale máte rádi radši léto nebo zimu? Já mám radši zimu, já jsem zimní prostě, já jsem zimní typ, takže já mám radši zimu. Ale co máte rádi vy, co máte radši prostě, jestli zimu nebo léto samozřejmě, to je taky otázka. Každý má rád něco jiného a každý mu vyhovuje něco jiného, takže tak. A tady dáme poslední kytičku, což je slunečnice. No a dámy a pánové, my to máme tak prakticky hotové, tamhle ten sad už nám pomalu roste. Tamhle to ještě není dodělaný, samozřejmě kytek tam musíme přidat víc, ale tím vás tady nechci zdržovat, protože to můžu udělat klidně za kamerou, ale myslím si, že takhle je to super. Ten sad se hlavně poved, ten si myslím, že bude úplně v pořádku, možná ho ještě nějak oplotíme, aby nám tam nelezly samozřejmě tvorové, které bychom tam nechtěli, třeba jako žížaly. Což znamená, že bychom měli udělat dvě hradby. Ne, myslím si, že se nám to povedlo, takže dámy a pánové, samozřejmě do komentářů mi napište to, o čem jsme se bavili na začátku videa, a lajkujte, sdílejte, odebírejte a víte co? Mějte se krásně. Čus!